Ahoj, já vás zdravím u mého prvního let's play ze hry Shakes and Fidget. Minulé video byla soutěž o postavu level 211, takže kdo neví, tak se určitě podívejte na minulé videjko. Jak říkám, soutěž bude vyhlášena 1.4. a kdo by určitě nevyhrál, tak to nevadí, protože bude vyhlášena další soutěž hnedka potom, jak bude dojet tato soutěž, a já už nebudu zdržovat a vrhneme se teda na ten let's play. Mám pro vás přichystaných 5 postav a jedno z nich je i na S10 Martinos 9. Je to úroveň 196, skoro 197. Je tady Draco Griffin ještě na 19 hodin. Líky tady jsou, takže si zmeneme ospodu. Padla nám houbička, super. Tak se podíváme do obchodu, co nám tady hezky opadlo. Takže ve zbrojce nic. A tady je jenom elík. Zkusíme koupit, co pod něma bude, ale očividně nic. Tak. Další elík, super. Tak. Něco si hodíme do WC, kde zítra splachuju, takže zítra určitě vyjde další let's play a hned potom vyjde splachování. Bude to na auru 17, co se docela těším, protože pak bude ještě jedna aura a pak bude 100% epic. Takže se podíváme do pošty. Tady někdo na nás zaútočil. V cechu jsem pozice 16 do Fellowship of the Ring. Bonusy tady jsou 88%, takže celku dobré. Jsem tady skoro už největší level, ale už jsme nabrali nějaké. Tak, máme tady 1 milion, takže zkusíme podzemí, kde mám Madame Mystic, to v cirkusu, a ve věži mám Pinoky Tentononce. Tady mi akorát chybí helma a boty, takže se podíváme, jestli tady není nějaká helma a boty. Tak mu dám aspoň ty na obratnost zatím. Tak. A tady jsem ještě viděl nějaká zbraň. Shit. Takže zkusíme jednou věž a jednou podzemko. Tak, Var not bad, Mák také, Kunigunda celkem dost, ale já 9 mega teda neuberu. A v podzemku to vypadá asi takto. Zkusíme si Madame Mystic, kritik, vidíte, beru ji skoro to, co ona, beru ji kritikem, co na mě normálně. Takže si zkusíme dát tady arenku na Featyho z cechu. Zapomněl jsem. No, to je jedno. Tak. Takže se nic nevylepšíme. Dáme tady další quest. Tak, tu máme určitě nějaký shit. Tak. A přesuneme se na další účet. Tím je S8, kde je postava Smile 555. 555, je to úroveň 113. Jsou tady 3 epiky z cechu oceláři. Takže si vyzvedneme hospodu. Opět houbička. Takže zbroj 1. Co mám tady zase shity. Nice. Aspoň si ho prodloužíme. Tak. Zkusím koupit nic. Takže něco koupíme do WC. Tak. Tady se splachuje celkem za dlouho. Na auru 4 pak. Tak. Co sbírá čarodějnice, jsem se vůbec nedíval. Talismany, na které jsou skoro všechny svitky. Takže se podíváme. Jo, co je vlastně talisman, myslím, že tohle, ano. Tak se podíváme. Jo, já jsem ho nemusel vyhazovat. No a na S8 ještě s prominutím se také podívám. Do čaroděje prsteny. Prsten, mám tu nějaký prsten? Mám, ale za houbu. Tak to tě kašlu. Tak, podíváme se do cechu. To určitě není cechu ten. Tak, tady to si přečtu potom. A tady máme útok na zdravé jádro. Tenhle boj padne v 19:10, takže za 20:30. Takže tady máme docela ty staty celkem solidní. Tohle můžeme akorát prodat
A zkusíme tady, jo, máme 23 000, takže si vylepšíme. No teda moc ne, ale tak i něco se dá. Tady mám Kurtyho jedu gremlina, lavový obra a draka chladu a jeskyně okykopa, jen se kouknu, za 5 minut se dá. Takže zkusíme lavové obra. Prostě smůla, no. A teď ho vůbec nedáme jak na schvál. Takže si zkusíme arénu. Na Horus 11. Takže si tu dáme úkol a přesuneme se na 22, kde mám postavu Donkalo, úroveň 53, stechu Leo Whiteovi fanoušci. Již jsem býval i v Leo Fans, ale bohužel se rozpadl. Takže tady nám padl střep. Super. Tak, v poště. Nějaké toky. Takže se podíváme do obchodu. Síla, výdrž. To je lepší. Ano, to nemám. Aha, fail. Mám jenom 1000 něco zlaťáků. No to víš, jo. Je to lepší, ale nechám si to na výdrž, to je ještě dobré. Takže máme tady málo zlaťáků, takže tady se moc nevylepšíme. Máme útok na cech pohodáři, který padne v 16:02. Takže si tu dáme podzemí. Tady mám odstrašující démon, zlý bandita, surový lupič a chrastějá kobra. Takže já nevím, tady se vylepšovat nebudu, kolik stojí. 3000, no. Takže si dám surového lupiče. To je úplně na schvál dneska. Dneska je to totálně na schvál, nic nesundáme asi. Aspoň arénka proti Izoterovi, úroveň 59, 61,59. Album celkem solidní, na level 53. Tak, tady si dáme už jenom questík. Tak. A přesuneme se na 4. účet, což je na S11 Inzaghi 9, cechu New York. Kde se rovnou podíváme do cechu. Jinak tady jsem vůdce cechu New York. Určitě mi můžete psát do pošty, já vás určitě pozvu. Vidíte, místa je dost. Bonusy 54, ale asi dáme pak cechovní podzemí. Máme zatím 2, ať máme 56. Pozice 143, not bad, ale celkem jde to. Takže já tady vyhlásím na nějaký cech útok, jo, ty dáme v pohodě. Tak, tady mám okřídlený draka a staty celkem solidní, ale nedíval jsem se do obchodu. 38, horší. Výdrž, no to si ještě nechám. Čaro obchod, žádný elík, inteligence i o 3 lepší, tak, elixír 37, to je horší, takže máme 166 zlatek, vylepšíme si štěstí, protože toho máme málo. Tak, tady mám 2 epiky na 3 staty, tak, cechu teda nic, jdeme teda do podzemí, kde mám mastýho golema a kamenného obra. Doufám, že dneska dám level 30, ať mi padne 3. klíč od 3. podzemí. Takže si zkusíme zatím kamenného obra, ale jak vidíte, nic mu neberu. Nic, no. Takže si dáme útok na chuligana 500, který mi nevzal vůbec nic. Takže si dáme, tady ještě záchod není, takže si dáme quest a přesuneme se teda na Xarcese z cechu Zapadákov, kde teda probíhá ta soutěž, takže určitě doufám, že se všichni připojíte. Tady si korá stlumím zvuky. Tak a koukneme do obchodu, jestli tu něco výdrž, určitě. Vidíte, a tak si to hromadí ty věci, já na to už nemám. Škoda, ale to si pak koupím a už bude chybět jenom čestka. Neboli brnění, tak tady nic. Zkusím koupit elík, ale na něho nemám.
Jen se podívám, jestli jsem už tady něco házel do WC. Ještě ne, takže tam něco pak hodím. Čarodějka sbírá. Oh my god. Tak to si pak odčaruju. No, poště tady. Někdo furt na nás útočí. V cechu máme útok na YouTube Bitches. Tady ten cech je hrozný, ale určitě se pak můžete přidat do nějakého lepšího. Tady se teda nevylepšíme. A tady je hrozostrašný klan Beppo a doraz Kansasu. Zkusím hrozostrašného Beppa. Máme jenom na něho jeden pokus, ale on nepadne. Tak. Jen se s prominutím přesunu na S10. Kde si tady dám questík. Tak. Tady si dáme ještě arénu. Na Verču 15 se škvoři. To bych mohl dát. No, nedal jsem, nevadí. Tady ten elík mám do zásoby. Takže já se s váma asi loučím, asi určitě u prvního let's play ze hry Shakes and Fidget. Pokud se vám líbil, zanechte like a určitě se připojte do té soutěže. Já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího let's play. Takže čau.